Tento nový modul skýtá řadu možností, jakým způsobem cvičit. Můžete použít vlastně jenom samotný modul a ovládat ty tréninkové programy přímo na modulu, anebo můžete modul propojit s telefonem a vlastně ty tréninkové programy si nastavovat v telefonu. Další výhoda této aplikace, kterou si normálně můžete stáhnout buď v obchodu Play od Google, to znamená na Android, anebo normálně vlastně v obchodu Apple, je, že přes tuto aplikaci můžete ty bubny ovládat, to znamená měnit zvuky, měnit ladění, měnit nastavení jednotlivých vlastně tady těch 10 souprav, které jsou přednastaveny. My se teďka podíváme jen tak v rychlosti na některé ty tréninkové programy, protože skýtají řadu vlastně možností, jak cvičit na ty bubny. Máme tady tedy první vlastně tréninkovou aplikaci, a ta se jmenuje Rhythm Gate. Ta spočívá v tom, že si zvolíte tempo, ten modul vás kontroluje, jak jste přesný, a vlastně ten výsledek v procentech vidíte potom na telefonu. Fantastic.